To vypadá fakt utrápeně. Ahoj, vítejte u vlogu. Valíme a jedeme k nám, takže moc věcí. Kniha s mojí cute stáložkou. Zabíječka. Jdeme. Tak, už jsme v autě a konečně jedeme z Prahy pryč. No, a jaký jsou naše plány? Naše plány jsou takový, že zítra má moje ségra baletní vystoupení, jsem na to zvědavá. Pak budeme mít den takovej volnej docela a v sobotu jedeme zase fotit a natáčet, takže tam vás vezmeme s sebou a jinak uvidíme. My jsme teď zastavili v Atriu, protože mamka chtěla koupit řetkvičky, takže jdeme koupit řetkvičky. No a v Atriu je i Cross Café, takže si dáme kafe, protože tam mají strašně dobrý flat white s karamelem. Tak jdeme. Nakonec jsme si dali ledový kafe a já mám brown sugar ice latte. A já mám karamel ice coffee. Máš silný. Ty to máš strašně sladký. Takže dobrý. Tleskám. Dobrý den, mohla bych poprosit jednoho cheeseburgera? A nebylo by tam kafe? Tam ho máš nalitej. Děkuji. Dobré ráno. Vypadám absolutně příšerně. Jsem úplně natekla. Já jsem stávala dneska hrozně brzo. Slyšela jsem totiž, jak mamka s Mijou odcházejí. Mija má dneska poslední den ve školce. Oni vstávají docela brzo, takže mamku jsem podle mě slyšela poprvé nějak kolem 5:30. Takže jsem se tam tak jako převalovala, no a teď si řekla, že už to asi nemá cenu a že se půjdu teda namalovat, dám si kafe a budu si číst knížku. Takový hezký ráno si udělám, i když teda jsem úplně mrtvá. Dominik ještě spí, teď je 8 a už je hrozný horko teda. Každopádně jsem si sedla do pergoly, protože to tady mám ráda. Je mega hezký ráno. V Praze je fakt hlučno. Mně tam u nás hrozně chybí prostě zahrádka, anebo aspoň balkon, totiž nemáme balkon. Tohle je takový dobrý, že si ráno můžete sednout hnedka ven. Mamka tady po celé zahrádce dala budky, takže nám sem všude lítají síkorky. Já se domaluju a uděláme si kafe. Ještě jsem vám chtěla ukázat, jak tady mamce roste víno, protože to je úplně neuvěřitelný. Zkusím vám tady natočit síkorky, protože hrozně lítají a i tady lítají vášky a motýly a vypadá to hrozně kouzelně, takže se posnažím. Třeba vám to sem natočím. Čtu teď tuhletu knížku, jsem úplně na začátku. Takhle. Já často čtu dramata a říkala jsem si, že teď na léto bych chtěla nějakou romantiku. Takže jsem si vybrala tohleto. Je to první kniha, kterou mám takhle, že tady má napsáno senzace TikToku. A musím říct, že zatím je to fajn. Přišel Dominik. Ty vlasy jsou úplně v pořádku. Vlastně tady to začíná, tady a tak skončí. Jo. Tak pěkný, no.
Tady se něco hodně stalo teda. No. Jdeme si udělat krásány s lučinou a řetkvičkama. V Lidlu mají řetkvičky za 8 korun. 9 korun. To vypadá fakt utrápeně. Hotovo. Tohle to je obří máta. Tak, jedeme pro Miu do školky a chtěli jsme se projít, že tam dojdeme, ale ona bude mít hodně věcí, takže jedeme nakonec autem a pak se asi půjdeme projít. No a dneska máme i to vystoupení, takže na to se hodně těšíme. Na to jsem strašně zvědavá. Ahoj. Jo. A ve češtině ne? Třešně ne. Takže jenom tady tohle, jo? Už vyrážíme na to my vystoupení. Bereme tady ještě kytičky a jdeme. Venku je furt extrémní horko, ale začalo trošku foukat, takže aspoň to. Ale tamhle to. Předjede teď. Řekni mu čau. Čau. Ahoj. Máme tady další den. Už je něco kolem 12. My jsme teďkon měli schůzku ohledně zítřejšího natáčení a teďkon jedeme do knihkupectví koupit Dominikový mamce dárek k svátku. Asi nejspíš koupíme nějakou knížku o Kostarice. A pak pojedeme do Upekla, kde koupíme nějaký dortíky a uvidíme, co bude dál. Asi se budeme připravovat na zítřek, protože zítřek bude veliký. Už v 7 hodin máme být na té akci, takže budeme stávat docela dost brzo. Každopádně včera už jsem pak nenatáčela, my jsme teda šli do toho kina s mým tátou a byli jsme na tom tichém místě. Vlastně líbilo se nám to, nelíbilo se nám to? Jako nebylo to špatný, ale čekali jsme to jiný. Jo. A my jsme spíš čekali, že to bude o tom začátku, jak se tam dostali ty příšery. Ale ono to byl vlastně úplně jakoby odlišný příběh, že to byl vlastně příběh o klukovi a holce, co zažívají ten první den, kdy tam byly ty příšery. A to je vlastně všechno. Každopádně jsme vzali takovýhle ponožky, pak jsme vzali CDčko, Imagine Dragons a Kostariku. Takovouhle. Tak, dali jsme si i, ježiš, co to mám sla sama? Jsme si i kafe, já jsem si dala perníkový flat white. Mňam, hrozně dobrý. Jsem neměla strašně dlouho. Nejlepší. Dobré ráno, my máme 6:30 a už jsme skoro na místě. Dneska jedeme fotit a točit akci. Jdeme lesíkem. Nejradši bych se šla projít, protože je hrozně hezky a je ráno, takže ještě není takový teplo a bylo to strašně hezký, je trošku i mlha. Je to fakt pěkný. Asi po 4 hodinách jsme si konečně šli dát něco k pití a na chvilku jsme si sedli. Takhle můžete vidět, kolik tam bylo lidí. Mě to hrozně překvapilo. Bylo tam fakt jako narváno. No a ještě jsem vám natočila tady Dominika v akci, když natáčí. Tak takovýhle vedro je 41 stupňů a my odjíždíme a jsme úplně splavený, ale totálně. Byl takovej extrém. Fuj. 40 stupňů je. Hrozný, já jsem strašně spocená. Úplně neuvěřitelně, Dominik se totálně spálil. A jako jinak to bylo dobrý.
byla to akce Bahna a byla to vlastně jakoby vojenská akce. Bylo to zajímavé, jako bylo to hustý, no. I stříleli z tanků, tak to bylo docela děsivý. To bylo scary a hlavně bylo to fakt strašně hlučný, ale fakt jako neuvěřitelně. Já jsem si úplně musela zaspat uši. Dominikovi pak úplně pískalo. Jako a teď si jdeme dát něco k jídlu, protože máme absolutní hlad. Jediný, co jsme měli, tak byl párek rohlíků za celý den. Jako tam ještě nebyl žádný stín, takže bylo to úplně na výhni. Hi! Já teď tady stříhám vlog a došlo mi, že jsem ho nijak neukončila, takže se s vámi takhle chci rozloučit a uvidíme se příště u dalšího videa. Bye!